Ahoj, já jsem Počmaraná čtenářka a vítám vás u Co je nového za měsíc květen. Za tenhle ten měsíc tady mám zcela neočekávaně 19 knížek, což je hodně, ale jenom jedna z nich byla za plnou cenu. Takže jako, to jsou ty akce na tom Dobrovským, mě to prostě jednou zabije. Jako. Nicméně se do toho pustíme, protože je tady hodně o čem povídat. Takže první a ta jediná za plnou cenu bylo Malibu v plamenech od Taylor Jenkins Reid. I když si myslím, že tahle taky nebyla úplně za plnou cenu, že byla v rámci nějaký jako slevy, že tam byla snad stovka na tu knížku, takže místo 399 stála prostě 299 nebo něco takového, že jakoby taky jsem si ji nekupovala jen tak úplně samostatně. Ale každopádně tu knížku já jsem tak jako tak chtěla kupovat, takže jsem jenom čekala, až u nás vyjde, protože přece jenom je trošku jednodušší číst česky než anglicky. A konečně jsem se dočkala, takže ji mám u sebe a nejradši bych se do ní pustila úplně jako hned, ale mám tam starší věci, které bych měla rozhodně číst dřív. Takže než se na ní dostane, ještě to bude nějaký ten měsíc trvat, ale rozhodně se na ní strašně těším. Já ani vlastně pořádně nevím, o co tam jde, vím, že je tam nějaký večírek v Malibu a nějaký jako čtyři sourozenci a něco se tam bude na tom večírku asi dít, mají tam být odhalený nějaký tajemství a opravdu netuším. A já tuhle tu knížku jsem měla v hledáčku jenom vlastně kvůli té autorce, protože zatím jako většina knížek, co jsem od ní četla, tak mě bavila anebo jsem z nich byla úplně nadšená, takže tak jako tak jsem si říkala, že rozhodně budu chtít vidět, co řeknu na tuhle tu novou, a mám pocit, že většina hodnocení zatím je jako spíš pozitivní, jakože hodně pozitivní, takže jsem zvědavá, co na to řeknu já. Tak, potom měl Dobrovský akci a mám pocit, že 1+1 thriller zdarma, že to bylo něco takového, nebo 1+2, to by možná dávalo větší smysl. Nějakou prostě thrillerovou akci, kdy tam zase byly velice, velice výrazný slevy. Takže tady mám 6 thrillerů. První je Ať řekneš cokoliv od Gillian McAllister. A tohle je, myslím si, jo. A tohle je o ženě, která má skvělý život, úžasný, všechno je v pohodě. Až na to, že jednoho večera jde se svojí kamarádkou do baru, nějaký chlap je tam obtěžuje, ona potom jde sama domů, slyší za sebou kroky, vidí chlapa, který vypadá jako ten z baru, a tak ho napadne a nějakým záhadným způsobem on jako blbě spadne nebo tak a pravděpodobně zemře. A teďkon je na ní, jestli se k tomu přizná, nebo uteče, nebo co se vlastně jako bude dít dál. A víc toho nevím, tohle to bylo v anotaci a myslím si, že to jako docela stačí, rozhodně to zní zajímavě, ale já nevím, na mě jakoby ta obálka působí trošku jako, že ta paní už je ve vězení, což podle té anotace teda asi není, takže uvidíme, možná to má být jako vězení v její mysli. Ale jestli to bude jako dobře psychologicky rozebraný, prostě co se tomu člověku děje v hlavě, jak ho potom žerou ty výčitky nebo tak, tak by to mohlo být vážně dobrý. Jinak samozřejmě všechny tyhle knížky vždycky, než si je koupím, tak se dívám na hodnocení na Goodreads a snažím se, aby to mělo aspoň třeba 3,8 a vejš, takže by tohle všechny ty knížky měly splňovat. Pokud mě třeba vyloženě nezaujala ta anotace na to, že to hodnocení ignoruju, ale myslím si, že tady nic takového není. Další tady mám Varování od Catherine Croftové. Tohle je o ženě, jejíž syn spolu se svým kamarádem tragicky zahynuli jako malí kluci. Pravděpodobně se stala nějaká nehoda a oni se utopili. Mám pocit, že snad v bažině. Utopený v bahnité řece za jejich domem. A všichni prostě samozřejmě jsou z toho nešťastní, truchlí. A ona potom dostane vzkaz, aby zjistila, co se jejímu synovi stalo, aby nevěřila tomu, co se říká, co prostě jí lidi vykládají. A ona se samozřejmě začne potýkat s tím, že její manžel se do toho nechce nějak pouštět víc, je matka vlastně toho druhého kluka, o tom nechce vůbec nic slyšet, takže je na ní samotný, aby zjistila, co se vlastně tehdy stalo.
Zase, zní to zajímavě, píšou, že je to nervidrásající psychologický thriller. Takže proč ne, uvidíme. Potom tady mám Pravda a lži od Carolyn Mitchell. Tohle je o ženě, která je dcerou policisty a sériový vražedkyně. A ta sériová vražedkyně je součástí nějakého jako dua vrahů a vypadá to, že teďkon budou potřebovat její pomoc s vyšetřováním nějakých případů, takže naše hlavní hrdinka se bude muset postavit tomu, že prostě její matka je vražedkyně, že je ve vězení a bude muset s ní nějakým způsobem přijít na to, jak jí přesvědčit, aby mluvila, aby jim pomohla s tím vyšetřováním. Tady je vlastně řečeno, že bude muset přistoupit na její hru, takže uvidíme, co přesně po ní ta matka bude chtít. Zase, jo, jako tohle je něco, co zní velice neobvykle, takže jsem zvědavá. Tyhle si vlastně v podstatě všechny zní, jako že budou hodně psychologický, což já mám jako dost ráda. Takže jako proč ne? Dál tady máme Dokonalou oběť od Emmy Kavano. Tady musím se přiznat, že jako první mě vážně zaujala ta obálka. Nicméně je to o ženě, kterou najdou mrtvou někde v parku. Nedokážou ji identifikovat, nevypadá to, že by byla pohřešovaná, nemá u sebe žádný doklady. A samozřejmě se rozbíhá vyšetřování, při kterým policie zjistí, že vrah je nějakým způsobem vždycky o krok před nima. Opět, to je všechno, co je v anotaci řečený, ale jako dobrá detektivka se těžko hledá, takže pokud tahle má dobrý hodnocení, tak proč jí nedat šanci. Potom je tady Faleš od Sybil Hodge. Nevím, Sybil je žena? Je to žena. Sybil Hodgeové teda v tom případě. A tohle je o mladém manželském páru, kteří jsou strašně šťastní, strašně bohatí, všechno mají. Až do dne, kdy oba jsou doma, někdo se tam pravděpodobně vloupe a ten manžel je brutálně zavražděný a té ženě se vůbec nic nestane. Takže samozřejmě okamžitě podezřela, okamžitě se rozjíždí vyšetřování, co a jak a proč. A proč se jí vlastně nic nestalo, případně kdo teda zavraždil jejího manžela. Jako to jsou všechno prostě anotace, které jsou velice originální, mi přijde. A nebo prostě jenom nemám dostatečně načteno v tomhle z tom žádnou. Tak a poslední z téhle akce byl Pokoj pro hosty od Dredy Say Mitchell. A tohle je o ženě, která je na tom docela špatně finančně a má veliký štěstí, když najde k pronajmutí pokoj v obrovském domě, kde majitelé jsou velice jako milí, takže jí nebude vadit s nima vlastně sdílet dům. Jenomže po nějaký době ona v tom pokoji najde vzkaz na rozloučenou, jakoby sebevražený, a tudíž se samozřejmě těch majitelů zeptá a ti popírají, že by se komukoliv, kdo v tom pokoji kdy bydlel, něco stalo, nebo že by se tam někdo zabil. Takže se naše hlavní hrdinka sama pouští do pátrání a zjišťuje, že možná není všechno tak, jak se to zdá. A tohle to zní ze všech těch knížek pravděpodobně nejvíc zajímavě pro mě, takže tu si dám jako hodně dopředu. I když trošku mě tady děsí jedna část té anotace, úplně na konci, a vlastně ona je teda rozhodnutá zjistit, co se stalo. A čtyři stěny domu a jejich tajemství ji začnou skličovat a Lisa se čím dál víc propadá do pekelné zrcadlové síně, kde si není jistá, co je a co není skutečné. To mě trošku děsí, protože pekelná zrcadlová síň zní divně, ale uvidíme, co to vlastně má znamenat, jestli si ten, kdo psal tu anotaci, trošku jako já nevím, jestli jeho básnický střevo nebylo trošku moc aktivní v tu chvíli. Takže další knížka, na kterou jsem velice, velice zvědavá. Nemyslím si, že bych o některý z těchto knížek slyšela mluvit jak u nás nebo v zahraničí, takže prostě uvidíme. Uvidíme. Hodnocení mají dobrý. Tak, potom jsem si říkala, že bych mohla koupit jednu knížku,
která mě strašně jako zaujala. Já jsem ji hodně dlouho ignorovala, protože prostě ta obálka mi přišla, že jako úplně vím, co to bude za knížku a že mě to jako nezajímá. A potom jsem si jednou přečetla konečně anotaci a zjistila jsem, že mě to jako vážně zajímá. Jenomže ta knížka zase není úplně jako z nejlevnější z nějakého důvodu, takže jsem nakonec se rozhodla, že trošku ušetřím a koupím si ji z antikvariátu a naštěstí jsem ji našla za poměrně dobrou cenu. Takže jsem si objednala Kde zpívají raci od Delie Owensové. Tohle z toho je o roce 1969 o takzvané holce z bažiny, neboli prostě blčím dítěti, který samo vyrůstá někde uprostřed bažin. A když potom najdou zavražděného místního krasavce, tak obyvatelé nejbližšího měsíčka začnou tuhle z toho holku z bažiny podezírat. A my sledujeme vlastně její život, její dospívání a její potom jako potřebu zařadit se do normální společnosti, ačkoliv do ní tak úplně nepatří. Já nevím, znělo to dobře, vlčí děti jsou vždycky zajímavý téma, takže jsem si řekla, že jako to rozhodně budu chtít zkusit, obzvlášť, když ta knížka má vážně obrovsky vysoký hodnocení, nevím teďkon teda přesně kolik, ale jakože vážně dobrý. A navíc teda, což jsem netušila, než jsem si koupila, tak ta nahatá knížka je naprosto nádherná. Mně se strašně líbí ten jako styl, kdy to napodobuje ty dřív jako způsoby vázání knížek. Strašně se mi to líbí. Takže uvidíme, co na ní řeknu, ale myslím si, že by se mi měla líbit. A při té příležitosti jsem si teda taky podívala, jestli náhodou v tom samém antikvariátu nemají ještě nějakýho Gardnera, kterýho já bych neměla, což už je teďkon velice omezený, protože mi v tuhle chvíli předtím, než jsem si koupila tohle, chyběly 3 příběhy z Gardnera. A našla jsem jednu, která obsahovala 2 z nich. Takže tam shodou okolností měli teda Případ naříkající vlaštovky a Případ šokovaných dědiců, v tomhle tom 2x detektivní román. Tím pádem mi teď už chybí doslova jenom jeden Gardner. A budu je mít všechny pod střechou. Jako nebudu mít zdaleka všechny přečtený, ale budu je mít rozhodně aspoň doma. Problém je, že ten poslední Gardner, který mi chybí, což je Případ královny krásy, tak je prostě buď nesehnatelný, anebo se objeví a chtějí za něj prostě 500-600. Což za prostě pravděpodobně velice průměrnou, velice starou detektivku úplně jako dávat nechci, i když samozřejmě jednou to budu muset dát, protože prostě jí budu chtít do svojí tady sbírky všech možných a nemožných Gardnerů. Ale zatím, protože mám teď jakoby hodně Gardnerů nepřečtených do sbírky, do zásoby, tak prostě pořád odolávám. Ale jednou prostě to bude potřeba. Takže další Gardner a už jako fakt se blížím s ním do finále. Tak potom jsme se s Janou vlastně začínali chystat na další bingo na pochybné romance a to znamenalo, že jsem si potřebovala nakoupit velice levně velice špatný romantický knížky. Takže samozřejmě jsem zabloudila na nějaký náhodný antikvariát a vyhledala jsem tam sekci románů pro ženy a hledala jsem, co mě tak jako zaujme, ať už obálkou nebo názvem, nebo případně autorem, když zrovna tyhle z té autorky většinou neznám. A vybrala jsem teda 6 knížek, vy o všech z nich mě posloucháte celý měsíc mluvit ve vlogách k bingu, plus samozřejmě v knižním povídání, takže tady je projdeme jenom velice rychle. První je Bývalá milenka od Rebeky Hagen Leeové, tohle to je o nějakým Markýzovi, který vlastně ve své poslední vůli uvede, že jeho milenky mají prostě mít o sebe postaráno pomocí jeho peněz a jejich případní synové nebo dcery, kteří se narodí až do 9 měsíců po jeho smrti, mají být uznáni jako jeho legitimní potomci. A jedna z těch milenek, který teda se zjeví po smrti Markýze, je shodou okolností bývalá snoubenka Markýzova syna, který je teďkon vlastně aktuální Markýz. A
tudíž se rozjede celý prostě kolo hrozných věcí. Tahle ta knížka byla vážně špatná, vážně špatná, ale velice zábavná, jako to rozhodně. Potom tady máme Rozpolcené srdce od Arnette Lambové. Tohle to je o dívce, která byla vlastně chovanka nějakého svého opatrovníka, ten zemřel a ona předpokládala, že po něm zdědí plantáž někde na Barbadosu, ale ukázalo se, že tu plantáž dostal nějaký, co on je, ten člověk? Prostě nějaký urozený pán ze Skotska, odkud ona původně pochází a se kterým vyrůstala, když byla malá. Takže se vrací do Skotska, aby ho přesvědčila, aby si ji vzal a při té příležitosti ho poprosila o tu plantáž jako svatební dar. Samozřejmě se to celý zkomplikuje, samozřejmě je to prostě ne tak snadný, jak to vypadá. Tahle stan nebyla tak úplně hrozná, ale rozhodně nebyla dobrá. Potom tady byl Tim od Colleen McCauley. Tohle je o starší ženě, která si najde mladšího přítele, potom i manžela. Až na to, že tenhle ten 25-letý mladík je duševně na úrovni dítěte. A je to prostě o tom, jak ten jejich vztah vznikne, jak pokračuje, kam až se dostane, co na to říkají lidi. Je to hrozný, je to nechutný, nečtěte to, fakt ne. Podívejte se na můj vlog a pochopíte, že tohle fakt jako začtení nestálo. Ačkoliv si myslím, že jsme se u toho všichni dostatečně jako pobavili tím, jako že vůbec někdo tohle z toho může napsat. Tak potom je tady Nemravná bohyně od Madeleine Brand. Tohle z toho vůbec není romantika, což mě docela zklamalo. Nicméně je to o ženě, která po nějakých povstáních v Kábulu upadne do zajetí, stane se z ní otrokyně, ona roky žije jako teda služebná doktora v nějaký afgánský zemi a potom se jí povede uprchnout, dostane se zpátky do Anglie, jenom aby zjistila, že tam ji nikdo nepostrádal, protože dívka, která je jí nápadně podobná, se prohlásila za ní a získala tím pádem celý její dědictví, obrovský sídlo, všechny peníze a tak dále. A ona teď musí nějakým způsobem přesvědčit ty lidi, ačkoliv nemá vlastně žádný důkazy a žádný doklady, že ona je skutečnou dědičkou. V jednu chvíli se tam přidá k potulným komediantům, je to všechno velice složitý, jsou v tom zamotaný i jako špioni. Tahle knížka nebyla dobrá, byla natolik špatná, že já jsem ji ani nedočetla, takže rozhodně vřele nedoporučuju. Tak, další, co tady máme, je Spící tygr od Rosamunde Pilcherové. Tohle je o dívce, která celý život žila s tím, že její otec zemřel ještě před jejím narozením a v její rodině vlastně její babička, která ji vychovávala, zakázala o tom otci jakkoliv mluvit, ona nevěděla ani jeho jméno, neviděla nikdy jeho fotku a prostě bylo to totální jako informační embargo. Až na to, že ona úplně náhodně našla fotku toho pána, když byl mladý a utajila to před svojí babičkou, tu fotku si opatrovala až do dne, kdy dostala od svého snoubence knížku, kde autorova fotka je nápadně podobná tomu pánovi, o kterým ona si myslí, že je její otec. Takže se vydá tohle z toho autora najít, protože mu chce říct, hele, já jsem tvoje dcera, a ukáže se, že on ve skutečnosti její otec vůbec není. A pak se do sebe zamilujou. Ten konec byl strašně divný. Ono to tak jako postupně prostě fungovalo a potom najednou jo, a teď se strašně milujou, vezmou se a konec naschledanou. Takže víc se dozvíte, když tak zase ve vlogu. A poslední z těch knížek je Dáma bez pozlátka od Nicole Bird. Tu mám momentálně rozečtenou. A je to o dívce, která vlastně, když byla malá, tak její bratr byl na moři, protože tam pracoval. Byl součástí pravděpodobně námořnictva, vojska, co já vím. A její matka zemřela, ona skončila v nalezinci, odkud si ji vzal nějaký bohatý pán, aby mu dělala služebnou doma. Takže ona, ačkoliv byla velice jako vysokého původu, tak roky žila jako služebná až do doby, než se její bratr vrátil.
a nalezli ji a dostali ji zpátky. A ona se teďkon musí naučit všechny způsoby vlastně té vysoké společnosti, aby mohla být prezentována jako dáma. A shodou okolností zrovna tuhle tu dívku vyberou jako předmět sásky, kdy nějaký strašně jako kontroverzní hrabě má za úkol jednu náhodně vybranou dívku pozvednout do společnosti a naučit jí všem způsobům a prostě udělat z ní opravdickou dámu, kterou bude společnost přijímat. Takže samozřejmě, že jo, je to ona a musí spolu začít spolupracovat, aby ona se naučila všechno, co potřebuje, aby on mohl vyhrát sásku. Což jsem se trošku bála, že tam bude zase takový to, jako že ona si bude myslet, že on to dělá jenom z dobrýho srdce, a potom tam bude ta velká zrada v tom, že jako se to prozradí. Ale on jí hned na začátku řekl, že je to sázka, takže aspoň tohle se jako tam nebude muset řešit, což je super. Ale uvidíme, jak říkám, mám jí rozečtenou. Tak a poslední čtyři knížky byly zase v nějaký akci, nevím, jestli byly zlevněný, nebo jestli to bylo 1+1 zdarma, nebo to bylo 1+3 zdarma, to je taky klidně možný. Jako já fakt už si to prostě nepamatuju, ale zase jo, bylo to velice, velice, velice výhodný. A byly tam knížky, které mě zajímaly, takže jsem si řekla, že to zkusíme. Takže první, kterou jsem věděla rozhodně, že chci, je Modrá od Maji Lunde. Maja Lunde napsala Historii včel, což byla knížka, která mě velice bavila. A ona vlastně pro každý svůj román z týhlenství, má to být myslím tetralogie, vybrala jedno téma, jednu možnou přírodní katastrofu nebo prostě environmentální problém, který by mohl lidstvo úplně položit. Takže v Historii včel šlo samozřejmě o včely, o jejich mizení a o to, jaký následky by to pro lidstvo mělo, kdyby nebyly žádný včely. A tady by mělo jít o vodu, proto, že jo, Modrá, proto ta obálka. Nicméně mělo by se to odehrávat zase ve dvou časových liniích. Jedno je z roku 2017, kdy nějaká 70letá žena se sama s podivným nákladem vydává na nebezpečnou pouť oceánem. Jo, dobrý. A ten druhý příběh je z roku 2041, kdy se nějaký člověk snaží se svým malým dítětem prchat napříč naprosto vyprahlou Evropou. Takže v době, kdy je voda, v době, kdy není voda, a zase předpokládám, že budeme sledovat a pozorovat ty výrazný rozdíly, aby jsme si uvědomili, jak je to sakra důležitý. Takže tahle je zrovna z těch tří, co u nás vyšly, protože myslím si, že čtvrtá nevyšla u nás, nevím, jestli vyšla v zahraničí, ale z těch tří, co u nás vyšly, že ta třetí je Kuň Převalského, tak tahle je nejmíň jako chválená, tahle je z nich údajně nejslabší, což mě trošku děsí, ale říkám si, že ji nebudu přeskakovat jenom proto, abych potom se dostala zase k té další dobrý. Když už byla takhle v té akci, tak jí prostě tu šanci dám a uvidím, udělám si na ní prostě vlastní obrázek. Jak říkám, trošku se toho bojím, protože prostě ta knížka není úplně jako dobře hodnocená, ale uvidíme, co na ní prostě řeknu. Tak, potom tady máme Stínové eso od Amandy Foody. Tohle mě na první pohled strašně připomnělo knížku Ace of Spades, což byla velice, velice povedená YA knížka, kterou jsem poslouchala jako audio. Nejsem si jistá, myslím si, že u nás ještě nevyšla snad, nejspíš. Ale pravděpodobně vyjde, protože ta jako fakt byla velice chválená v zahraničí. Nicméně tohle je něco úplně jiného, jenom že mi to jako připomnělo, proto mě zaujala tou obálkou a proto jsem si vůbec přečetla tu anotaci. Tohle je o dívce, která by sama nikdy nevkročila do takzvaného města hříchu, až na to, že její matka se tam nějakým způsobem snad ztratila, nebo prostě tam jela, šla a už ji potom nikdo neviděl, takže ona po ní jde pátrat. Bude to mít jakoby, bude tam prostředí kasín, prostředí mafiánů a různých gaunerů. A je to YA, takže jako jo, proč ne?
Vítejte ve městě hříchu, kde vládnou vlastníci kasín, gengy zamořují ulice a za každým stínem se skrývá tajemství. Nevím, co si o tom mám myslet, takže uvidíme, až si to přečtu, ale minimálně takovýhle jakoby knížky, kde někdo po někom pátrá, dostane se prostě do prostředí, kam by se jinak nedostal, většinou bývají aspoň zajímavý, takže proč ne, že jo? Tak, potom tady máme poslední dny Jacka Sparkse od Jasona Arnopa. Tahle knížka je na Dobrovským velice pravidelně v různých akcích. A jakože prostě jí prakticky už dávají i zadarmo, jo, skoro, ale já když jsem si potom přečetla anotaci a podívala jsem se na hodnocení, tak si říkám, že ta knížka by měla být fakt dobrá, takže nevím, proč jí Dobrovský vůbec nevěří, každopádně. A tohle je o novinářovi, který jako svůj poslední úkol se zabýval okultismem a dělal nějaký jako falešný okultní rituál a potom zemřel a potom se na jeho YouTube kanálu objeví nějaký video, který obsahuje úplně jako hrozivý záběry. To ještě nebyl mrtvej, protože on říká, že neví, kde se tam to video vzalo a co to je a co to má znamenat. A potom zemře. A tahle knížka by měla jakoby mapovat to, co se dělo v posledních jeho dnech, hodinách, aby jsme prostě zjistili, co přesně se mu teda stalo. A okultismus a novináři a tajní pátrání a tak zní zajímavě, plus tady píšou, že je to kniha sestavená ze souborů nalezených po jeho smrti, odhaluje mrazivé podrobnosti o posledních hodinách Jacka Sparkse. Takže jako mě to zaujalo. Nevím, jestli vás to zaujalo, ale mě to zaujalo. Takže minimálně můžete si být jistý, že na ní určitě zase narazíte v nějaký akci na Dobrovským, takže kdyby vás zaujala, tak máte šanci ji ještě určitě získat. A poslední, ta zní už jako vážně divně. Ale zase jo, vysoký hodnocení plus prostě mě to přišlo zajímavý. Je to Neznáš mě od Imrana Mahmouda. Píšou tady, že je to právnický thriller. A tohle je o člověkovi, který je obviněný z vraždy, je před soudem a on propustí svého právníka s tím, že se bude obhajovat sám. Až na to, že my vlastně o něm vůbec nic nevíme, my neznáme žádný další okolnosti, my jenom sledujeme ten proces soudní. A na základě toho si máme vlastně udělat obrázek a máme se rozhodnout, jestli ten člověk je nebo není vinej. Tak, jako kdyby jsme seděli přímo v porotě. Takže tohle je zase takový koncept, jako že prostě nedostanete žádný informace, v podstatě mám pocit, že ani jméno toho obviněného, proto se to jmenuje Neznáš mě, a prostě jenom dostanete to, co dostávají ty lidi u toho soudu. Nemáte tam žádný backstory, nemáte tam žádný prostě jako náhledy, který by normálně lidi u soudu neměli. A vy si prostě musíte udělat obrázek a rozhodnout se. Což zní naprosto skvěle. Takže zase jo, tahle ta knížka je velice pravidelně v akcích. A když jsem si konečně přečetla, o čem by jako měla být, tak prostě to zní naprosto skvěle. Nehledě na to, že tady teda máme vždycky na přelomu těch kapitol takhle jako soupis. Kdo je soudce, den procesu, jaký je datum, kdo je přítomný a tak dále a tak podobně. Takže jako pokud to bude dobře napsaný, jakože prostě fakt to bude vtahovat člověka do té knížky, jako by byl vážně u nějakého soudního procesu, tak by to mohlo být vážně skvělý. Takže tak, to je všech 19 knížek, který jsem si za květen pořídila. Chtěla bych vám říct, že příští měsíc už se budu krotit, ale protože jsem si koupila celou jednu knižní sérii, která má momentálně, nebo od který se mi povedlo sehnat 12 dílů, 13 technicky vzato, plus mám ještě nějaký knížky mimo to, myslím si, že to nebude úplně jako o moc míň, ale zase jo, prostě všechno je to strašně výhodný, všechno je to úžasný a navíc v červnu já budu mít narozeniny, takže si tak jako říkám,
že se prostě trošku rozšoupnu, protože přece to mám k narozeninám všechno. Úplně všechno. No nic, vy mi napište do komentářů, jestli jste četli některý z těch knížek, co jste si o nich mysleli, případně jestli jsem vás na některý nalákala, nebo co byste si pořídili, jestli už jste to přečetli, co jste si o tom mysleli, co mi doporučujete, a nebo mi prostě napište, jak se máte, co děláte. Pokud tam bude něco, na co můžu odpovědět, tak vám samozřejmě odpovím. A to už je pro dnešek všechno, mějte se krásně. Ahoj!